Ahoj, ahoj, vítejte u dalšího videjka z mapy Derail Valley. Vítám vás zpátky na ropných vrtech, kde jsme minule skončili. Vidíte, že máme stále teda ještě tmu a prší nám. Musím říct, že se teda docela i rozpršelo. Je půl čtvrtý ráno, takže od 20 vyrazíme, tak pak už pojedeme za světla normálně. Já doufám, že teda minule z toho bylo něco vidět. A tady jsem objevil, že tady krásně máme teda tu předpověď počasí. Nevím, co to je, jestli to je 21.7. asi, a je teda déšť, nevím, jestli do 6, ale pak už má být teda hezky sluníčko, takže tady bychom předpokládám takhle jeli v tomhle tom, dopoledne. Já už jsem tady vybral tuhle zakázku, je to za 11,5 tisíce, 168 tun, což je lehce malinko přes komfortní zónu TDR2, která, jak správně tvrdí Skadík, je pouze posunovací lokomotivou a nechápe, že já s tím jezdím po celý mapě, pak zatím nemám tu DE6, až ji budu mít, tak s tím budu jezdit. Tadyhle někde mám prašule, vidíte, že mám 215 tisíc. Lokomotiva v tuhle chvíli popravená, takže tohle mi ještě zbylo. Teda, jestli si pamatuju dobře, že jsem ji minule opravil. Takže i kdybychom ji opravili, jo, tak klesneme lehce někam. Každopádně teď si vyděláme teda dalších 11,5 a v přístavišti bychom koupili tu DE6, tu licenci, abych ji mohl koupit v podstatě i tady v automatu, ale teď ji tady stejně nemám, je v přístavu zaparkovaná, takže se na ní podíváme. Jinak bych vám chtěl říct teda, že dnešním dnem se zase posunula verze na verzi 95, překvapuje mě teda, jak to tady teďko berou hopem, že spoustu vydali ohromnou aktualizaci a v podstatě od ní už je to druhý patch od té velké aktualizace, druhá oprava. Je tam opravených pár drobností, většinou s využitím ramek a takovejhlech věcí. Nějaký zaseklý zvuky, ubrst tam byly a takovýhle. To si můžete přečíst v changelogu na streamu. Tam je to celý vypsaný a jako novinka je tady další parní lokomotiva malá posunovací, je to S060. Takže ta je taky nově přidaná, zkusíme ji najít. Myslím, že psali v průmyslových oblastech, jako je třeba pila a podobný, takže si myslím, že možná v přístavu by taky mohla být zaparkována, tak se zkusíme na ní podívat aspoň zvenku, až tam dojedeme. A teď teda vezmu tady ty 4 cisterny. A jdem na to. Já jsem si to uklidil i dobře docela. Tak, co tady máme? Jdem na světlo. Takže doručit metan. C30. Cčko, jo, to je tady kolej, OK. Takže z C30 a do přístavu do města C2I. Tak, C30 víme, kde je, takže tadyhle se podíváme. Přístav je, myslím, tadyhle na druhé straně HB je přístav. Takže, jo, to jsme v přístavu, ukáž. Ještě nám ukáž. Hele, Cčko, tak to budou ty, to budou takový ty podjeřávama asi, jo. C2I to bylo. C2I je prostřední. Ještě tam ukáž. Bčko a kompletní přehled, jo. Cčko je tadyhle, vidíte, za garáží dolů pod ty jeřáby. Tak, máme připravený přístav, tam víme, že to je za garáží a na prostřední a my se teďko teda jdeme podívat, kde máme naše vagóny. Trošku prší teda, nemám deštník. Ale podívejte se na tu grafiku, podívejte se, jak je to suprově udělaný. Jako opravdu, čekali byste v simulátoru vlaku, že vám budou dělat se kapky na louži. A navíc, poslouchejte. On normálně fakt čvachtá v té vodě. Musím říct, že je opravdu skvěle udělaný. Já jsem mu trošku teda proti minule zvuky stlumil lehce.
protože mi přišlo, že byly dost nahlas a pak jste mě vůbec neslyšeli. Ukáž. Jo, já to nechci přehazovat, ale jak se to jmenovalo? C30. Chci měli pořídit nějakou tu baterku nebo něco, to je hrozný. C1S. Tady, kde je C30? C30 je tady, jo. Jenže tady teda rozhodně 4 vagóny nejsou. Tak ukaž. 232. Já totiž vidím, že jsou tady 4, tak jestli to nejsou ty, co jsme sem uklidili náhodou. Ale on si teda pamatuje, že měli být na C30, takže vážení bacha na to, když takhle budete přesouvat vagóny, které se vám tam nehodějí, tak oni prostě nepřepíšou tu jejich pozici, koukám. 125, no jasně, že to je ono. Takže tohle je naše souprava, akorát teda není na C30, ale my jsme si s ní minule uhnuli. Jsme tam minule potřebovali zaparkovat ty vagóny a nevešli by se nám tam, že jsme s tím cukli na tadyhle tu vedlejší kolej. Takže si jdeme pro lokotku, ta bude v garáži a vyrazíme teda do přístavu. Uvidíte, že začíná svítat, už to není ta černočerná tma. Tady je trošku další zvukový překvapení. Jo? Slyšíte to, jo? Přijde mi, že už tady neprší. Předtím tady pršilo, myslím, i dovnitř. Skrz tu texturu, ale opravdu vylezete ven. Normálně déšť a tady vevnitř prostě ta střecha, ne? Prostě bomba. Tak. Hop. Výborně. Ukaž. Ukaž. Myslím, že máme všechno opravený. Jo. Upoznám podle nafty, že máme dotankováno. Teď ty stěrače budeme potřebovat. Každopádně budeme potřebovat, teď máme světla na všechny strany. O! Děláš si srandu? Oni hvízdají stěrače. No protože je tady sucho, že jo, vevnitř, tady jakože neprší, neprší tady mokrý to okno. Velmi lehce. Asi od takových těch drobných kapliček, že jak vám fouká vždycky. No super. Takže máme zpátečku, jsme na tom s těma brzdama. Dobrý. Odbržděno. Jsem musel si vzpomenout, jak to bylo s těma brzdama. Tohle je velká brzda, OK. Malá brzda, OK. Tak, tady... Tady se zrychluje. Čím se přehazovaly ty rychlosti? Ach jo, to je skleróza. Tak. Řízení, jo, tadyhle. Háčko, háčko, směr. Dobře, tak dozadu máme, odbržděno taky. Tak jedem. Ručka bude zatažena, jasně. A to furt zapomínám. Vyrazíme teda na zpátečku zatím. Klidně bychom to mohli už vyhodit, protože nepotřebujeme jet nějak brutálně rychle. A
a jedeme si pro naše vagonky. Jo, i teď už to nepíská. Jakmile to je normálně už... normálně venku, tak už nehvízdej ty gumičky, no tak to mě vůbec nenapadlo, že tohle tady někdo si ohlídá. A přehození jsme špatně. Tady dobře, tady špatně. Tak. Jedeme zbytečně rychle, podle mě, začneme brzdíti. Krásně tam k tomu dokloužem. Já proč je to takový kravál, mám odevřeno. Teď to asi zavírat už nebudu, protože... Haló, odevři se. Potřebuji brzdit teď. Super. Nic jsme mu neudělali, předpokládám, 100%. Paráda. To bych nechtěl úplně nabourat do cisterny s metanem. To by nemuselo být dobrý. Tak, dobře, ani to. Máme vzduch. Nemám ten... nevidím nic pro světla. Tak, tady to teda zavřem. Každopádně... vzduch, jo. Vzduchu se něco nelíbí a už vím co. Zjistil jsem teda mimochodem, že ta ručka je z obou stran. Není to jako, že musím jenom tam z té strany. Zabržděný vagón logicky. Furt na to zapomínám, protože je to nový, nově přidaný. Já se pak vždycky divím, proč něco nejede, ale už jsem zvyklý tady se radši podívat na tu kontrolku. Když nebliká, tak je vzduchová soustava v pohodě. Tak, přehodíme si ty světla, protože teď už pojedeme na trať, tak... přemýšlím, jestli pojedeme s dálkovejma. Asi, možná ne. Jo, to jsou dálkovky. Teď nám to stačí takhle. Červený máme dozadu už. Jo, to by se ještě mohlo tady odrážet do té cisterny, ale... svítí, svítí, to je super. Takže když jsem začínal hrát derailly, tak jsem na to koukal jako blázen, že to nesvítí, to nefunguje. A oni jsou světla přidaný až teď. Tak. Přehodíme teda dopředu. Odbrzdíme. No a já myslím, že jsme ready, ne? To se nám dofoukalo. Tak jo. Rozhoupej to. Já mám se tam jít podívat, jestli mám všechny. Hele, to je taky odebřeno ještě. Já to zkontroluji zatáčce tady. Já se pám tady zatáčce. Objedeme to takhle celý. Už mám tuhle mapu, už vám to neukážu. Ale objedeme to celý dokola kolem těch garáží a pak už vypadneme ven v moce. Jo, mám všechny čtyři, je to dobrý. Tady zavřem teda. Tam sem neprší. Ono to furt zrychluje i na ten první stupeň. Každopádně já chci... kde pak to je? Tady někde to bylo. Osvětlení kabiny. Tak, tohle vypnu. Tak, teď je vidět ten líp, ne? No sice tady to možná budete mít trošku mázlí, že to je tmavší, ale budíky svítěj, to je super. Ono se to totiž tady přitom leskne takhle celý. To já pak vidím úplně kulový, odráží se mi to okno hlavně. V autě, když jedete, tak taky nemáte a rozsvíceno v kabině večer za tmy. Jo, takže tady jdeme tu garáž. Projedeme takhle opatrně teda tím nádražím, hezky na klídek a pak se normálně rozjedeme už. Tak, máme přístav, jak jsme na tom tady.
Tak pojedeme zase tadyhle spodem. Tady. Pojedeme takhle, normálně tudy má a dolů do přístavu. Takže v podstatě trasa jako nesměrem sem, akorát, že jedeme obráceně. DR2 by teda na rovině, klasicky na nádraží, jak čemu je taky přizpůsobená, což je tady to stejný, by měla utáhnout 300 tun na posuny. To je sice hezký vodní, ale moje zkušenost je, že je optimální na cestování, k čemuž vím, že není přizpůsobená, je 150 tun. Máme teda 168 a potřebujeme jet, ano, správně, potřebujeme jet doleva, jdeme dobře. Tak. Přihodíme pod kotel, tady je povolených 6 pětek. Teplota v klidu. Pojedeme směr přístav, kde si koupíme tu naši vytouženou DŠS-ku. Už se na ní těším. Pak začneme zřejmě sbírat licence na ty menší lokomotivy, jako je ta parní, nebo ta s tím řazením, aby jsme si je taky vyzkoušeli. Teď pojedeme teda doprava. To taky máme. 60, takže klidně ještě můžeme lehce přitopit. Teď to je berovinka, takže klídek, takže už máme 40. Pak se chová úplně jak ta lokomotiva. A můžeme asi stlumit ty stěrače, protože už tolik neprší. No tak, pojď. I to je dost, ještě teda, tak ještě to má jednu fázi, tak. Samozřejmě umytý okna nějakým přípravkem, protože to krásně stejká, no a jak jsem říkal, máme den, já nevím, jestli tady, já si nemůžu vykukovat z okýnka, když tady nejsou ty okýnka. To není úplně dobře. Tak, metelíme padé. Tady bude teda zatáčka sice, ale to by nemělo mít vliv na funkci. Ona není nějak prudká. No a svištíme vagóny, všechny čtyři. A pozor, tak teď už to funguje, takže jenom vykouknu, nemusím to držet. Předešlé verzi jste museli držet to tlačítko na ten pohled toho okna, tak už to drží samo. 80. Ale děkujem, ale čekáme možná tadyhle až za tu druhou zatáčku. Teplota úplně v pohodě. No prosím, tady už je 70. To my splňujeme, takže v klidu. Každopádně za tou zatáčkou nás stejně bude čekat určitě zvýšená rychlost. To už v 60, jo? Výzdaj kola. No tady spíš ne výzdaj, to spíš skřípou teda, ale. Nepatrně to furt zrychluje. Tady bychom to mohli trošku provětrat. Kilo. Kilo asi nepojedeme úplně, ale je boží, jak se to houpe celý, opravdu. Mám z toho radost. Já jsem se toho hrozně bál, když jsem z toho byl tak nadšený, když jsem to poprvé pořídil. Říkal jsem si, no tak hlavně, aby na tom předběžném přístupu někdo jako pracoval, aby to jako mělo nějaký progres. A musím říct, že super. Dlouho se teda nic nedělo, ale to zřejmě, protože na to makali. A teď teda od toho velkého updateu se furt jako opravujou věci a tak.
takže skvělý. Hlavně je boží, že oproti jedné nejmenované firmě, s kterou na našem kanálu máte taky zkušenost, je, že co peč tady, tak to zlepšení. Nemusel jsem řešit ani jednou zatím, že bych se nerozjel, nebo že by mi zmizely koleje pode mnou. Takže to musím hodně ocenit. Tak, stáhneme tu rychlost, protože tady už bylo snížení. Se blížíme totiž tadyhle ke slévárně asi. To slévárna, že jo? Steel Mill by měla být ta zkratka, což by odpovídalo SM. Každopádně stáhneme ještě tu rychlost. Nejedeme dost teď na setrvačnost a myslím si, že budeme muset začít i brzdit. Tady 7.5 Ford teda. A tam nechci úplně vlítnout jako na hulváta do toho nádraží. Kolečka se začne ozývat, tady je 6.5. Ale díky tomu stoupání se krásně pomalilo. Aha, zlato, nazdar. Na ní málem zapomněl. Očička moje. Na oběd budu doma. Tak. Rychlost nám lehce klesla, ale to vůbec nevadí, protože teď pojedeme skrz nádraží. Měl by být čistý průstřel, což vypadá, že je. Vím, proč to vychází jako blbě. Tady nevidím skrz to setřený. Ale jedeme dobře, to je důležitý. Tak zde nádražím se budeme držet teda vlevo. Stejně jedeme dost teda. Na to, že jsme na nádraží, propade. Se obávám, že tam stejně budeme snižovat na té odbočce, takže zase trošku uklidním ty motory. Tak ano, jedeme doleva. Jo, tak tady je kilo. Super. Kilo a stoupání, takže strach z omezení rychlosti se nekoná. Vidíte? 60. Trošku ještě by mohly poladit tady ty značky. Že? Takovýhle přeskakování jako ze stovky na 60, to nevím, jak bych to dokázal. Musím zaflekovat obě brzdy a modlit se. Máme 8 pětek. Tady jestli uschnou i ty boční okýnka, jako. Už je po dešti. Jo, vidíš, už je po dešti. Takže stěrače. No. Na stěrače jsem se teda ještě klávesovou zkrátku neučil, protože nepředpokládám, že bude pršet tak často. Bych to musel furt řešit. Jo, a tady teda se projevuje už to stoupání dost znatelně. Jak jsem říkal, po rovině 300 tun, ano. Ale takhle to úplně nefunguje teda. A navíc mám pocit, že jsem furt jako nakloněnej. Jak jsem se vyklonil z toho okna. Tak teď bych měl být rovně. Jo. OK. Takže ono vám to zůstane... Aha, takhle vlezete dovnitř, tak zůstanete takhle buglej. Dobře. Takže sice to nemusím držet, ale zároveň to musím taky vrátit zpátky. Myslím, že ten kopec vládem.
90 to nehrozí teda rozhodně, ale přesně jak jsem říkal, no, to není úplně jako na pohodu 300 tun. Už samozřejmě obnáší nějaké úsilí. Teplota nám teda letí nahoru krásně. Tak jdeme do kopce. Jedeme doleva, to je dobře. Takže parádička. No, teď už se blížíme mílovými kroky do přístavu. Stáhneme si tu rychlost teda. My jsme tady naletěli jako šílenci, protože tady bude zatáčička. Paráda. A myslím, že je takový dobrý ta rychlost. To by mohla být akorát. Tadyhle od toho křížení nás čeká pak klesání dolů, takže to není nutné to úplně rozhulákávat. Tam pojedeme samotíží krásně z kopce, ještě budeme brzdit, tak zběsilí. No, už máme krásně den. Ty okna teda zůstaly zaprasený. Nevím, jestli někde se tady musím jako pak umejt, nebo zkusím se třít, jo. Jo, tam ještě zůstal jakože jakože mrholeníčko. Takhle to vypadá lepší. Tady 80, pohoda. Já ještě sundám zbytečně, ať neplitváme. Neplitváme palivo. Krásně tou 60. Dokloužeme k tomu klesání. Pak se rozjedeme jako šílení. Všechno v řádku. Se pozor na druhou stranu. Vagóny všechny čtyři, všechny v pohodě. Tady taky nic neobvyklýho. Palivo přiměřeně ubývá. Volej, teda jsme trošku potřebovali. Ale jinak dobrý. No, my jedeme 60 už. Nebudeme zrychlovat.
jsme tady za zatáčkou, poletíme. Nesmíme zapomenout, že je to mokrý. A ono fakt na mokrým se to chová pak úplně jinak. Tam taky hezky přidali. Tak. Už to vypneme, ten motor. Sice klesáme, ale nebudeme brzdit. Držíme se teda vpravo na výhybce. Kolik tady je? 60. No, to máme. Že to je v pohodě. Tak na houpačce normálně. Mně se teda na řidičáči dělá blbě, takže kdyby si toho poleštěl o něco víc, tak bych asi nedával. Tak doprava máme 60, to je v pohodě. Máme pade teďko. A tady začne teda brutální klesání. Takže si budeme držet klobouky. Skvělý, jo? Zvuk v tunelu. Zvuk je vnitř. Jsem na křivo? Nejsem na křivo. Teď jsem rovně, že jo? Tak tady 40, jo? No tak to jste... To je na velkou brzdu ovšem. Jdeme s Mikem. Ale 40 máme. Ten se mezi tím dofoukají ty brzdy, než se to rozhejbe zase. Tady už je 70. To byla, jo, to byla tady ta první zatáčka velká. Pak ještě nás čeká tady jedna. Takže uvidíme, no a pak před přístavem. To musí trošku zpomalit. Tak, brzdy už jsou obě odbržděný. Vzduch zpátky taky dofoukaný a... Už nám to zrychluje, ano. Ani jsem nemusel přidávat. A už nám to zrychluje. Tady je 50, to znamená, že já ji trošku takhle zkusím lehce přibrzdit. A teď se trošku povolíme už. To jsme kde? Jo, to jsme tady před tou. Tady je 60, takže dobrý, já to se povolím. Můžeme to klidně zase trošku pustit. Fajn je, že jedeme skoro z alarmiku. Budeme počítat ty ohoblovaný kola tam. Jsme tam brzdili. To taky pro mě trošku byla novinka. Že při brzdění si můžeme takhle dostat do skluzu. Možná to je způsobený fakt tím, že je mokro, no. Co je? Všichni, tam bylo 60, ne? Tak jak to, že to začne vydávat takovýhle zvuky, když jedeme pade? Něco přehlíd cedule, nebo co? Tady 80. Tak dobrý. Trošku by mě teda hrklo, teda to byl nepříjemný zvuk. Tak jsme na tom. Blížíme se k poslední zatáčce před přístavem. Určitě už teď lehce přibrzdím, protože bych to nerad potom zase tam drtil na poslední chvíli.
Pojďme postupně, no, zpomalovat. Máme přehozeno, ale brzdit musíme. Já jsem teda věděl, že tady bude zpomalení, ale že dokonce až na 40, to jsem teda nečekal. Teď už to teda odbrzdím. Projeli jsme to. Já stejně vím, že jednou vylítnu, to je jasný. Akorát teď, když to zpřísnili. Bude sranda, až to tady naházím do té vody. No nekníkejte, já to vidím, že furt prší. Mám věčně zadělaný okno, tak by nepršelo, tak to nepouštím asi, ne? Je ta poslední zatáčka, už jsem to odbrzdil. Už jsou zase v normálu brzdy a jdem. Už okloužem. Ne, malá brzda na to a to vůbec nefunguje tady. Přehozený jsme dobře, 40 jsme taky dosáhli. Takže dobrý. Tady je odbočka ke garáži. Tam je nějaká malá lokomotiva, je parní, takže to bude asi ta nová, to se pak půjdem podívat. Ale priorita je samozřejmě odevzdat včas zakázku. Tak a my bychom asi měli teda... Jo, tak teď nevím. Asi ne, ještě, nebo jo? Nebo to byla ona? To víš, že to byla ona. Hned za garáží, tak to jsem blbej. Pardon. Takže stojíme. Tak si ho odcouvnem. A nebo? Nebo jsme mohli popojet a zacouvat tam. To jsme taky mohli. Kamže s tím jdem? C30, to je ta prostřední, jsme říkali, že jo. Tak to tam nacouváme a necháme to tam. Pozor, pozor, to není ona. Tak to jsem neudělal špatně, až tady je. Tak kam jsem to koukal? Však to ukazuje, že za garáží hned. C30. Jo, je to C. To bych nesměl mít, ale furt na klátku. C2I. Jo, tak teď už to sedí. C2I. Koukneme na to. C2I rovně. No, já se nacouvám. A bude to. Bych nebyl já, abych na závěr neudělal nějakou chybku.
Tak jenem. Asi půjde, ne? To není nic. Nic vášního. Jerem, pojďme. Vezmeme to tady takhle rovně. A pak prostě zacouváme. Až mineme tady samozřejmě tu výhybku. Já se tam pak půjdu podívat ještě pro jistotu. Jestli nebude někde něco potřeba ještě přehodit. A zrovna jsem měl spíš odbočit, to bych na to viděl líp. Jsi dobrý, ne? Tak, stojíme. Pátečka, odbrzdit. Jedem. Ještě zabržděný. Mám asi neutrál, nemám? Nemám. Počkat, něco je špatně. Měl jsem neutrál, aha. To byl ten důvod. Tak za výhybkou jsme, to je v pohodě. Je to takhle jenom lehce proběhnu. Tady dobrý a tady průstřel. Tak pohoda. To bychom měli. To mě to portlo až na střechu. Ty dolů. No, tak děkuju pěkně. Kouda. Jsme doma. Jo, tak teď kudy tam mám vidět, jako. A jo, jedu dobře, jedu na tu prostřední. Už se jenom ohlídám cedulky, bych byl za. A je to. Rádička. Vůbec se nenapadlo koukat na čas, jestli jsme to stihli nebo ne. Tak, jsme za. Můžeme brzdit. Tak, to zdechnem. Jo, počkat, tady ne vlastně. Tady to zdechnem. Tak. Hotovka. Tak, tohle to zatáhneme, samozřejmě. A ještě zabrzdíme vagón. Jsem si výjimečně i vzpomněl, takže se nebudeme vracet. A jdem to odevzdat. Tady někde bude budek. Krásně. Jo, tady, výborně. Tak ukaž. ...41 minut. Čas pro bonus 57, takže včetně bonusu. Děkujeme. Čím se to vyhazovalo tady? Pardon. Chci hodit do koše. Tak. Prachy. Uklizení 232 tisíc. I měl bych asi nejdřív opravit lokomotivu, ale to už mě vůbec nezajímá.
Já už jsem se prostě těšil, že si ji dneska koupíme, takže si ji prostě dneska koupíme. Aha. Nejdřív musím vlastně co běžné zakázky. Takže si ji nekoupíme. Protože to jsou běžné zakázky. 20 tisíc. Potvrdit? Potvrdit. No co je? Potvrdit? Musíte hodit všechny poplatky. Ne, oni mě chtějí zabít. To byl furt nějaký nakloněný, ne? Teď jsem rovně. Tak, to znamená, že musíme odjet to opravit. A pak si můžeme teda koupit, i když já teda nevím. No, možná nám to vystačí. To záleží, kolik zaplatíme za to brutální brzdění. Asi tak bych to řekl. Takže zavřít. Zavřít. A jedeme. Naštěstí nám nestínu ani vychladnout motor. Takže to odbrzdíme. Dáme si dopředu. Ne, stůj, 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 stůj. Říká, dáme si dopředu. Tak, radši nepotřebujeme a teď jedeme. Ručka, samozřejmě, že ručka. Vidím, jak mi to tady bliká. Mně by to ještě muselo pípat a muselo mě to mlátit do hlavy něčím. Kam pak to jedeme? Zase jedeme špatně. Jak překvapivé. Takže zase zastavíme. Rovneme si odsáď. Ještě na střechu vylezu, výborně. S kam je to jde? Tak. To vyhodím a já potřebuju teda, ne, to nepotřebuju, potřebuju takhle, zpátky, takhle, a jdem. Už je kousek. Jen si tam podíváme na tu lokotku. Samozřejmě jsme to zase zbytečně rozvlákali. Ještě kousek, prosím. Stojíme. Předu. On brzdit. Erem. Zase uklidníme.
Ježiš, špatné tlačítko, pardon. Musíme klídeče, klídeče. Bych to neprobrzdil. Spojeno, ta nafta, už jsem se lek. Ne. Já si teď vysypu písek tady. A pete to. Jsem nekouřil. Tak, jdem na to. To bude darde, já už to se vidím, že to nevíde. Tohle potřebuju. Tohle potřebuju. Tohle potřebuju. To nevíde. Já to vím, že to nevíde. Děkujeme. Nechám to tady. Se tam podívat. Mimochodem tohle to je ta nová parní lokotka. No my se samozřejmě nepodíváme, protože nemáme licenci, ale pěkná. Tohle to je ten můj miláček, na kterýho mi doufám zbylo. Neříkejte mi to, že budu muset ještě udělat příště tady shunting. Tak, licence. Jsou běžné náklady. Však mám zaplacení poplatky. Jaký poplatky? Aha, to je zajímavý. Tak já mám tady nějaký poplatky na lokomotivách, s kterýma jsem vůbec nejel, to je super. No, v tom případě jsme v čudu, protože s tímhle tím už to rozhodně nezaplatím. No, tak nic, no. To znamená, že příště ještě minimálně shunting. Tady na nádraží. A DE6 se pro změnu teda nekoná. Bohužel. Každopádně já tady děkuji za shlídnutí. Mějte se báječně. A u dalšího videa nebo příště s náma na streamu se budu těšit zase na viděnou.